Rekordní vydraženou částkou skončila letos již 22. charitativní aukce Diakonie Českobratrské církve evangelické v Litoměřicích. Umělecká díla známých osobností, ale i práce klientů Diakonie se v sobotu podařilo vydražit za neuvěřitelný 754 966 korun. To je o 200 000 korun více než v minulém roce, kdy Diakonie utržené peníze věnovala na nákup mikrobusu pro dopravu svých klientů. K výši letošního výtěžku valnou měrou přispěla také hlavní licitátorka a moderátorka večera, herečka Chantal Poulain, která navíc na konto aukce přispěla částkou 50 000 korun ze své nadace Archa Chantal. Šarmantní a vtipné dámě, vybavené roztomilým francouzským akcentem, v licitacích skvěle sekundoval rovněž výtečný řečník, hlavní představitel evangelické církve v Litoměřicích a bývalý senátor Zdeněk Bárta, který také všem zúčastněným ze srdce poděkoval. Největší úspěch sklidila u dražitelů plastika významného suchaře Olbrama Zoubka, kterou si vítěz odnesl za částku 120 000 korun. Letošní výtěžek aukce bude použit na opravu oken chráněného bydlení Diakonie se sídlem v Terezíně. Akce si vyžádá větší náklady, protože se budova nachází v památkově chráněné zóně. Město Litoměřice ke zdaru benefiční akce přispělo poskytnutím reprezentativních prostor, kterými bylo prostředí konferenčního sálu Litoměřického hradu. Vedení města podobné akce velmi vítá. Město samozřejmě vítá aktivitu všech neziskových organizací, které si schání peníze jiným způsobem než dotací od státu, takže jsme rádi, že pořádají tyto akce, takže město to vítá a podporuje to samozřejmě. Jsme rádi, že i ta účast občanů a aktivita těch občanů při těch aukcích je významná.